Chtěla bych vás v krátkosti seznámit s projektem LIFE, který probíhá teď v evropsky významné lokalitě Poodří. Já bych nejdřív řekla velice stručně vůbec o tom, co to je program LIFE, protože to je velice významný z pohledu ochrany životního prostředí a biodiverzity, velice významný finanční nástroj Evropské unie. A on tedy existuje už někdy od roku 1992, podle statistik Evropské komise v té době za tu dobu bylo podpořeno kolem 5000 projektů, hlavně tedy na ochranu životního prostředí a klimatu. A v současné době, nebo zrovna v těchto dnech, se připravuje ke startu další programové období. To má trvat od roku 2021 do roku 2027. A vy tady vidíte vlastně ty ikonky a text, které vám ukazují, v jakých oblastech bude možno podpořit projekty. Jsou to dvě základní oblasti, to je životní prostředí, tam patří ta příroda, biologická rozmanitost a oběhové hospodářství, má to ještě podtitul a kvalita života. A pak je druhá oblast, opatření pro oblast, v oblasti klimatu, opatření k mitigaci a adaptaci na změny klimatu. A tam patří právě projekty, které se budou věnovat zmírňování změn klimatu a také ale přechodům na čistou energii. Ještě pro zajímavost, není to zásadní změna od toho, jak to vypadalo v předchozím programovém období, takže můžu s klidem říct, že náš projekt patří do té první ikonky, že tedy tematicky patříme do přírody a biologické rozmanitosti. Na dalším slajdu vidíte, kdo všechno může projekty LIFE realizovat. Udělala jsem to tímhletím způsobem graficky právě, protože tam je důležitý ten průnik. Totiž jestliže veřejné instituce a univerzity se týkají, připravují projekty v takových, řekla bych, koncepčních a strategických oblastech změny klimatu v současné době, hlavně tedy zelené a modré infrastruktury, pak zase výzkumné subjekty a některé podnikatelské subjekty k tomu přidají své zkušenosti z ověřování různých nových metod a technologií. A pak je tu ta další část, to jsou spolky, které podávají projekty, hlavně z oblasti ochrany zvláště chráněných druhů, živočichů, rostlin, stanovišť a věnují se také informačním kampaním. A chtěla jsem tím znázornit, že úplně nejlepší je, když se vlastně tyhle ty různé subjekty protnou v tom projektovém týmu a když je ten projektový tým velice pestrý a může se navzájem doplňovat. Důležité totiž také je, že projekty LIFE jsou víceleté. A většinou se podávají aspoň na 3 roky, na 5, na 6 let. A to je důležité hlavně z toho, do jakého tématu jsou směrování, protože jistě si dovedete představit, že za rok v krajině takzvaně nic neuděláte. Když to za 5 let už je ta vaše činnost, ta vaše snaha v té krajině vidět a zároveň se vám podaří tam nastartovat něco, co umožní pokračovat v těch dobrých praktikách i po skončení celého projektu. Já bych vás teď nějakým způsobem se vás totiž chtěla provést tím naším projektem, který trvá už 3. rokem. A udělám to takzvaně letem světem fotograficky. Od první tiskové konference po další fotky, které vlastně určitým způsobem ukazují, co děláme v Poodří, s kým, kdo nám v tom pomáhá. A taky je z toho doufám vidět, že se nám to líbí. Tak, tohle to je náš projektový tým. A tedy jenom zopakuju, projekt se jmenuje Ochrana páchníka hnědého v evropsky významné lokalitě v Poodří. Začali jsme na podzim roku 2018
a na podzim roku 2023 bychom měli končit. Zmiňovala jsem před chvílí u toho diagramu, že je velice dobré a efektivní, když ta projektová, teda ta struktura projektového týmu je docela pestrá. A tak tedy za nás můžu říct, že kromě Arniky, Centra pro podporu občanů a další neziskové organizace, což je Český svaz ochránců přírody, místní organizace ve Studence, máme ještě v projektovém týmu tu vědeckou odbornou část, kterou tvoří odborníci z Přírodovědecké fakulty Ostravské univerzity, a pak zahraničního partnera, který zase přináší své zkušenosti, tentokrát z Polska, a to je spolek Fundace ekorozvoju, která sídlí ve Wrocławiu. Tohleto je vlajkový druh, fešák našeho projektu, je to páchník hnědý, ještě dneska o něm bude řeč a různé jeho formy či projevy, v jakých se s ním můžete setkat, čili dospělák, larva a trus jako poznávací znamení pobytu. No ale proč tedy jsme si vybrali jako vlajkový druh našeho projektu zrovna páchníka, jenom velice krátce. Jde o to, že páchník jako představitel obyvatel starých stromů s dutinami, hodnotných biotopů, je v celé Evropě na ústupu. Je tedy chráněn nejen naší národní legislativou, ale i legislativou celoevropskou. No a poodří, které leží v Moravské bráně, což je taková významná migrační cesta pro živočichy, rostliny a ostatně i pro člověka, tak je docela významnou lokalitou, kde se páchník vyskytuje. Dá se říct, že z hlediska té své polohy a kontaktu s jinými oblastmi je významný na ta lokalita významná na celoevropské úrovni. A proto tedy cílem našeho projektu je umožnit, aby páchník v Poodří přežíval co nejdéle. Tím pádem chceme, aby v Poodří byla pestrá druhová skladba dřevin, aby tam byly původní dřeviny v různých věkových stádiích, aby tam byly prastaré stromy, které jsou schopny vytvářet dutiny, které jsou příznivé, ostatně nejen pro páchníka, ale i pro ostatní živočichy vázané na dutiny, na trouch v nich. Jak to chceme dokázat, je samozřejmě třeba potlačovat aspoň nebo co nejvíce zmírnit v průběhu těch 5 let, které na to máme, zmírnit ohrožující faktory pro výskyt páchníka hnědého v Poodří. V Poodří jsou ty faktory 2 takové signifikantní. A je to nedostatek vhodných biotopů a potom izolovanost populací páchníka. Jak je to s těmi biotopy? Na rozdíl možná od jiných oblastí s výskytem páchníka v Poodří jsou jeho biotopy skoro 100% vrby. Staré, kdysi hlavacené vrby s dutinami. Takhle, jak vidíte nahoře v rohu, takhle vypadá hodně vrb, kdysi pečlivě ošetřovaných, ořezávaných hodně vrb v Poodří. Rozpadají se, ty dutiny prostě jsou ničeny. Takže to je faktor, který se snažíme eliminovat, jeden z faktorů vrby. Dalším potenciálním i současným biotopem páchníka jsou lípy. Jsme ale v Moravskoslezském kraji, takže řada z vás ví, že momentálně jsou lípy docela ve velkém a masivně decimovány invazí jmelí bílého. Takže takový další potenciální biotop pro páchníka nám mizí kvůli téhleté invazi jmelí. Velice dobré biotopy nejenom pro páchníka, kvůli dlouhověkosti a schopnosti tvářet dutin, co samozřejmě duby, staré duby, které se podřít také vyskytují, i když ne tak, v tak velkém množství jako třeba vrby, ale i ty jsou docela ohroženy právě kvůli tomu, že často tvoří třeba hranice pozemku nebo rostou na hranicích mezi zemědělsky využívanou půdou a zelení, porostem, remízkem, stromořadím. Takže je vlastně tlak na to, aby ty duby nebránily normálnímu běžnému obhospodářování pozemku. Konkrétně se to projevuje k ničení kořenového systému nebo k nešetrnému ořezávání těchto dubů. Takže tady ještě pohled, co vlastně znamená
co vlastně znamenají ty negativní faktory v podří pro páchníka, to je, takhle vypadá asi izolovanost jednotlivých biotopů páchníka vyjádřena v mapovém podkladu. Vidíte tam hranice EVL a jsou to data z doby před zahájením realizace projektu. Vidíte tam několik oblastí výskytu páchníka, to jsou ty červené body. Body znamenají stromy, jako, které jsou vhodnými biotopy, kde byl páchník potvrzen nebo kde byly nalezeny jeho pobytové znaky. Rozpadá se vám to asi do 6 oblastí, které jsou od sebe navzájem izolované. A vzhledem k tomu, že páchník je, dá se říct, velice líný brouk a není schopen přeletět vzdálenost větší než asi 200-250 metrů, tak tohle může být pro jeho výskyt v podří docela zásadní. Mimochodem, zároveň se na to můžeme dívat tak, že to je mapka, která ukazuje, kde se v podří zachovaly staré vrby s dutinami. No a co s tím? Říkala jsem, že ty oblasti jsou od sebe izolované a že vlastně ty jednotlivé populace můžou zaniknout kvůli této izolovanosti. Snažíme se ty oblasti propojovat, jak jinak než výsadbou stromů, které do podří patří, to znamená, sázíme hlavně duby, vrby, topoly černé a hrušně. A vy vidíte na tom poustru náš závazek, chtěli bychom do konce projektu vysázet asi 2000 stromů. V evropsky významné lokalitě i v navazujících územích, abychom vytvořili takzvané nášlapné kameny, abychom umožnili tomu broukovi jakoby rozšířit se dále do krajiny i mimo to chráněné území. Bavili jsme se o mizejících současných biotopech, z toho vyplývá nutnost zachovat je co nejdéle, dokud nám nedorostou nové generace stromů a nevytvoří dutiny. Proto ořezáváme staré vrby, zejména ty, které už byly kdysi ořezávány. Obnovujeme hlavatý řez, zabraňujeme jejich rozlamování. Náš závazek je takto ošetřit více než 900 stromů. Tady je třeba dodat, že v tom je i určitý, byť menší podíl lip, které perspektivní lipy, které ještě nejsou úplně zdecimované melím, naši arboristé budou ořezávat. A druhá věc je, že se také snažíme zlepšit podmínky dubu, biotopu páchníka, tam, kde to je perspektivní pro jeho výskyt, tím, že prosvětlujeme okolí těchto dubů. Spočívá to v odstraňování křovin, náletových dřevin a podobně, aby ty duby, hlavně jejich kmeny, tedy byly osvětlené, což je výhodné pro páchníka, který se rád vyhřívá. Zmiňovala jsem, že s námi spolupracují odborníci. Jejich pozice je důležitá hlavně v tom, že potřebujeme vědět, jak to, co děláme v podří, dopadá na další významné živočichy. Tady vidíte v obrázky 3 z nich, jejichž monitoringu se naši odborníci věnují. Je to piskoř, koníka a netopíři. Netopíři populace v podří je poměrně početná a významná. Ten monitoring spočívá v tom, že jsou to terénní průzkumy, zkoumání, dokladování o tom, jak na lokalitách, kde provádíme ochranářský management, jak můžeme ovlivňovat biotopy těchto druhů. Ostatně všechny 3 jsou také předmětem ochrany v EVL-ku Poodří. Zmiňovala jsem odborníky, tohle to je vlastně taky práce odborníků, práce, kteří nám dělají ekosociologický monitoring. A toto je takový zajímavý jeden z prvních výstupů, kdy jsme se na počátku projektu ptali lidí, kteří bydlí v podří, hospodaří tam, ale i turistů. Ptali jsme se jich tady v konkrétním případě, to jsou 2 otázky, co je to páchník a kde žije páchník. Je to pro nás velice zajímavý zdroj informací. Tady například konkrétně, když teda si odmyslím tu zelenou, zelená je dobrá, fajn, tak vidíte, že z toho koláče v obou případech ještě zbývá docela velká podstatná část, velice pestrá. A tohle je, na to chceme, tomu chceme věnovat pozornost v dalších projektových aktivitách. To je oblast, kde vlastně chceme se bavit s lidmi, bavit s veřejností, zvyšovat jejich povědomí, motivovat je k tomu, jak významné je chránit krajinu, biodiverzitu, staré stromy a brouka, páchníka.
Tak, ale abych to zarámovala do širší souvislosti, abyste si nemysleli, že jsme si vymysleli brouka páchníka jenom pro pohoří a jsme v tom sami. Zmiňovala jsem, že tedy páchník je druh, který je chráněn celoevropsky a my spolupracujeme s řadou dalších projektových týmů, kteří se také věnují ochraně starých stromů, dutin a ochraně páchníka a další živočichů na dutiny vázané. Tohle to je příklad z naší republiky. V jižních Čechách projekt LIFE koordinuje Jihočeský kraj. Mají ho poněkud širší to projektové území, ale na několika lokalitách se tam právě také věnují ochraně páchníka. Vy tady vidíte zrovna krásný dub, jeden z jeho biotopů na hrázi Jihočeského rybníka. Ale pojďme do zahraničí. Protože i naši kolegové, s kterými jsme navázali velice úzkou spolupráci z Bratislavy, je to spolek Bratislavské ochranářské sdružení, ti se věnují ochraně krajiny v Podunají. A podívejte se na ty vrby, v podstatě jakoby z oka vypadly těm našim pooderským a samozřejmě to, o co Bratislavanům jde, je jejich zachování, podpoření tvorby dutin pro celou řadu živočichů a mezi nimi samozřejmě opět dominuje náš páchník. A pojďme ještě dál, zavedu vás aspoň krátce do Litvy, kde místní Litevský fond pro ochranu přírody koordinuje projekt LIFE, který se zabývá ochranou páchníka a dutinových živočichů v lesních porostech, zachovalých smíšených lesích Litvy. A vybrala jsem si tuhle fotografii, protože dokumentuje jeden z velice zajímavých přístupů, kdy litevští kolegové pro páchníka staví dokonce takovéto, řekla bych, speciální domečky. Pokud by vás to více zajímalo, je možné je najít na Facebooku a jsou tam i zajímavá videa z toho, jak se daří v těch domečcích dochovat až do dospělého stádia brouka páchníka. Takže pro zájemce vřele doporučuji. No a vrátím se zpátky tedy do Poodří a chtěla bych samozřejmě ještě dodat, že v tom nechceme být v žádném případě sami, že chceme, aby to, co nám se povede, podaří, nebo co si vezmeme jako dobrou praxi od svých kolegů, aby pokračovalo v Poodří dál. Takže se rádi setkáváme s veřejnostmi, jak s laickou, tak s odbornou. Děláme akce pro školy, pro turisty, pro rodiny s dětmi. Je to všechno pro nás důležité, protože tou motivací a vzděláváním se snažíme, aby to dobré v krajině Poodří pokračovalo i po tom, co projekt LIFE skončí. Tenhle slide jsem si nevybrala náhodou. Je tu proto, že zrovna teď aktuálně vyhodnocujeme jednu, myslím si, velmi povedenou akci, kdy jsme vyzvali děcka ze škol a z mateřských škol, aby nám namalovali staré stromy a to, co v nich žije. A dostali jsme celou řadu krásných výkresů. Už teď vás zvu na vernisáž, která by měla být v září. A kromě toho, že tam vidíte tyhle ty výkresy, tak tam uvidíte některé pokusy o literární dílka, takže srdečně zvu. To je ovšem samozřejmě jedna z aktivit. Přiznám se, že já osobně se nejraději s veřejností setkávám v terénu. Takže děláme pro odborníky, pro starosty, pro spolky workshopy, jak ořezávat vrby, jak sázet místní odrůdy dřevin. Bereme je také na výlety, na exkurze za poznáváním dobré praxe. A sázíme s nimi stromy. Ty stromy ostatně sázíme z dobrovolníky z Poodří i z okolí. A nejraději je sázíme s místními školami. No a pokud jde o ty akce pro veřejnost, tak asi taková vůbec nejpovedenější akce, která má nejvíc ohlasu, nejvíc účastníků, je Tour de Aleje. Je to prostě rodinná cyklojízda za krásami Poodří, kde spolu s našimi kolegy představujeme to, co jsme tam udělali a jak nám lidé v tom můžou pomáhat. Letos už tedy startuje třetí ročník, vy vidíte kdy. Já jenom dodám, že vzhledem k tomu, že musíme dodržovat některá opatření v souvislosti s pandemií COVID-19, tak to bude trošku v netradiční formě. Místo, aby to byl jeden den, můžete se účastnit přes celé léto, přes prázdniny. Částečně to bude vedeno formou online. Budete mít herní prán, budete plnit úkoly a na závěr můžete získat krásné ceny a publikace nejenom od nás, ale i od našich sponzorů.
Takže bych vás všechny chtěla na léto pozvat do Poodří, na kole nebo pěšky, to už je jedno. A sledujte nás na Facebooku i na naší webové stránce, kde se dovíte všechno další. Tak a já vám děkuji za pozornost, děkuji vám, že s námi zůstanete dále a to je za mě všechno.